No, já bych si chtěl moc bláka bohužel. Já jsem moc mluvám. Já jsem pak chtěl vzít tohle, nebo... Ne, pak se mluvám. Ne, pak se mluvám. Ne, pak já jsem tak chtěl vzít tohle, nebo to byla... Já tomu nevěřím, že mám takové zkušenosti v řadě. Ne, tak 17 let jsem tady, jak to věřím, ale to... Ne, pak se omlouvám. Ne, opravdu. To nechtěl. Já opravdu se omlouvám. To vám něco zaplatím. Ne, já jsem tady první rok, že jo? Ne. Já jsem tady dělal loni rok a jsem tady jak jsem uznal, neudělal. Já opravdu se omlouvám. Já jsem to nemyslel vážně, byla prostě jenom moc a Tak jste vyrozuměli, že tady se taková slučka. no, ale tady to říkala. Tak se nezlobte, já